Ahoj, ahoj, já vás zdravím u dalšího dílu této série, kde si ukazujeme hry, abyste viděli, co vás čeká, co vás domy. Dneska budeme hrát hru Skyrim. Hodně lidí zná určitě, je to pokračování, jako nenavazujete na to, ale třeba Arénu, jestli znáte, to je hodně, hodně stará hra. No, to je jedno. Já jsem tu hru hrál, ale nedohrál. Mám tam nahraných přes 50 hodin. Už je to pár let, jsem to hrál. Ta hra, myslím si, že ani nezestárla a takhle. Ale uvidíme, no. Je to RPGčko, je to v češtině komplet celý, takže nic stavat nemusíte. Tak dáme novou hru. Tak, jedeme. You are finally awake. Já jsem akorát zapnul ty. A tady jsou obtížnosti. Tak já dám znalec. Ne, učeník ne. Je tam znalec. Mistr ne. Legendární tady dokonce je. Znalec. Akorát tady dám. Já tady chci dát aspoň titulky v dialozích, titulky obecně dám. No jasně. Tak jo, tak jdeme na to. You were trying to cross the border, right? You walked right into that Imperial ambush, same as us. And that thief over there. Damn you Stormcloaks. Skyrim was fine until you came along. Empire was nice and lazy. If they hadn't been looking for you, could have stolen that horse and been halfway to Hammerfell. You there. You and me, we shouldn't be here. It's these Stormcloaks the Empire wants. We're all brothers and sisters in binds now, thief. Shut up back there. Je to super hra, právě že tam můžete aj stavět barák svůj a všelicos. To je prostě hra nesmrtelná. Je tam milion modů, hodně, od těch lidí, co hrajou a takhle. Takže hodně modů, je to prostě fakt rozsáhlá hra. Je to fakt hrůza. Hey, what village are you from, horse thief? Why do you care? A Nord's last thoughts should be of home. Rorikstead. I'm from Rorikstead. General Talia, sir. The headsman is waiting. Teď jsem slyšel, že mají dělat další díl, jako jak je Skyrim a takhle. Vlastně byl Morrowind, Elder Scrolls, Morrowind, Elder Scrolls Online, že jo. Hammerfall, nebo tak nějak se jmenovalo. Pak Arena, předtím byla Arena, pak byl Hammerfall. A teď chci udělat další díl, ale to bude kdo ví kdy. To bude tak v roce 2023 možná.
si myslím. I když to ví. This is Helgen. I used to be sweet on a girl from here. Wonder if Velod is still making that mead with juniper berries mixed in. Funny, when I was a boy, imperial walls and towers used to make me feel so safe. To go inside. Why? I want to watch the soldiers. Inside the house. Now. Yes, Papa. Why are we stopping? Why do you think? End of the line. Let's dobrze. Go. Shouldn't keep the gods waiting for us. Dobrze, Agnes, face your death with some courage, thief. You've got to tell them. We worked with you. This is a mistake. Step towards the block when we call your name. One at a time. Empire loves their damn lists. Ulfric Stormcloak, Jarl of Windhelm. It has been an honor, Jarl Ulfric. Raelof of Riverwood. Lokir of Rorikstead. No, I'm not a rebel! You can't do this! Halt! You're not gonna kill me! Okay. Anyone else feel like running? Kuro. Wait. You there. I hope to. Who are you? Yeah, ano, máš moje jméno. Nebudeme se zdržovat tím. Ježmarja. Nějakou, jo, tady můžete upravovat a takhle, tak dám jenom klasický nějakýho člověka, jo. Nebudeme zdržovat tady to. No, dám Ordrin, klasický jméno moje. Ježmarja. Jde tady. Yeah. No, to je jedno. Tak, Odirin. You're a long way from the Imperial City. What are you doing in Skyrim? Captain, what should we do? He's not on the list. Forget the list. He goes to the block. By your orders, Captain. I'm sorry. We'll make sure your remains are returned to Sivir. Follow the captain, prisoner. Ulfric Stormcloak. Some here in Helgen call you a hero. But a hero doesn't use a power like the voice to murder his king and usurp his throne. You started this war, plunged Skyrim into chaos, and now the Empire is going to put you down and restore the peace. No. It's nothing. Carry on. Yes, General Tullius. Give them their last rites. As we commend your souls to Aetherius, blessings of the eight divines upon you. For the love of Talos, shut up and let's get this over. Learn our... As you wish. Come on! I haven't got all morning. My ancestors are smiling at me, Imperials. Can you say the same? Oh, sure. Oh, chudák je v hlavě. You imperial bastards! Justice! Death to the Stormcloaks! As fearless in death as he was in life. Next, the renegade from Cyrodiil! Here it is again. Did you hear that?
I said, next prisoner. To the block, prisoner. Nice and easy. What in oblivion is that? Sentry, what do you see? Na úplnej Spider-Man. Join the defense. God guide you, Hedbar. Stay close to the wall. No, come. Quickly, follow me. No. Úroveň jedna, jak potupná. Looks like we're the only ones who made it. Was that really a dragon? The bring us of the end times? Don't know. We should keep moving. Come here. Let me see if I can get those bindings off. There you go. Take a look around. There should be plenty of gear to choose from. I'm going to see if I can find something for these. Já vždycky hraju za kouzelníka a tak jako. Teď je to jedno. I když kdo ví, co tady bude. Stejně začnu s mečem. Tady máte dovednosti. Můžete si dávat body, to, fakt je to hodně, do alchymie, přesvědčování, kapsářství, vyháčkování zámku, jo, tady máte to strašně moc, jo, nezrovna takhle, lehká zbroj, jednoduchý boj, prostě je to tady strašně moc, akorát magie, jo, ničení, obnova, tak dále, je to fakt hodně. Mapa samozřejmě, inventář, jo, tam si inventář, hadry na nohy. Hrubá to nechá, tam si přilbu. No, tam si. Akorát
zbraně ještě, železný meč, jako samozřejmě. A je tady vůbec, je teď nevím, jestli je tady... No. Dobře, nevadí. Tak jo, takhle. Oh. Tak. We need to get moving. That dragon is tearing up the whole keep. Just give me a minute. I'm out of breath. Hear that? Storm clouds. Maybe we can reason with them. If you want to die, so be it. Já rozsekám, rozsekám tě, nechci jim teda, škoda, že to nejde. Ulambát končetiny. Ej, můžete všechno vzít, korbel, všechno vemu, co není připoutaný, koště vemu, všechno. Vemu, korbel, zelí, to bych taky mohl vzít, jde to vůbec. Damn. What are you doing? We need to get out of Helgen now. These Imperials have potions in here. We're going to need them. No, you still. Ishmaras. An old story. See if you can find some help. I'm in hand. Podívám se po leptárech. Done then. This way. Co tady bude? The torture room. God, I would need these. Hear that? Come on. Do you even know what's going on? A dragon is attacking Helgen. Já ani nevím, co tam je, protože já jsem to hrál před několika lety, jo. Když to vyšlo asi, myslím. Vůbec nevím, o co jde. Tady máte samozřejmě knížky, jo. Můžete obracet. Takhle. Tak záleží na vás. Wait a second. Looks like there's something in this cage. Don't bother with that. Lost the key ages ago. Poor fellow screamed for weeks. See if you. Můžete vyháčkovat klec. Já nikdy nevím, co tady všechno je, protože tady můžete dělat fakt všechno. Yeah. It opened with some picks. We'll need everything. We can get. Sure. Same.
Shimmer akorát. Utočit zámek, jo. Jo, takhle. Yeah. All my things. Please. Grab what you can and let's go. Všechno vemu. Najivo nechám. Where in Oblivion are we supposed to go? O, tady je mapa světa, samozřejmě. Jo, tady to je docela dost. No, prostě velký to je, ale. The way out. Just give me a minute. Let me think. No, lučišník, jasný. Šmaraja. Jak to mám používat? Takhle nebo takhle? Let's see where this goes. No, super. Spadlo? No. We'd better push on. I'm sure the others will find another way out. Dobře. Uvidíme, co tady bude. Půjdeme tutma. Jseš tam? Tady jsem. To je idiot. No. Žmra pavouci, nemám rád pavouky. No dobře. Dobře. Plně mám zinky, musí použít. Jo, jak v Indiana Jonesovi. Tak.
Šup, šup, šup. Šmrdec to je. To je medvídek. Stoupí plasky, šísku, vysoké šísku. Wait. I think we're almost out. Come on. Looks like he's gone for good this time. Mm-hmm. But I don't think we should stick around to see if he comes back. Closest town from here is Riverwood. My uncle's the blacksmith. It's probably best if we split up. Good luck. I wouldn't have made it without your help today. Jo, dobře. Díky. Počkej na mě. What was that? I hope that dragon is still flying around us. Dobře, radši uteče. Ech ne, jsem kugel. Jak říkám, tady můžete dělat to fakt, tady můžete dělat všechno. Já už ani nevím co, stavit baráky, vesnici a samozřejmě bojovat a takhle, krást, dělat úkoly Rambo style nebo plížení, jo, luk a třeba mák, pomáhat nebo být terorista úplnej. Nebo, já nevím, vás kousne vlkodlak a přemíníte se na vlkodlaka. A každý úplně jak se budete přemíňovat. Prostě tady to je fakt strašně moc. Ani nevím, co všechno tady je. Ten příběh je spletitý, si ho úplně nepamatuju, ale jenom co vím je, že jste nějaký. Budete drakobíjet a budete tam bojovat a jíst draky a takhle, ale je to, a je to na vás, jestli budete hrát hlavní hru nebo vedlejší úkoly a takhle, svět je velký a takhle. Já to mám odhraný nějakých 50 hodin a stejně jsem jakoby nic neodehrál. No ale záleží samozřejmě na vás. A já jsem tam došel, vidíte to. Tak tady bychom to mohli ukončit. Jak říkám, je to dlouhá hra, rozhodně má v plánu si ji zahrát. V nejbližší době teď. A doufám, že jste si to video užili a že vám to aspoň k něčemu bylo. A budu rád za každý like nebo odběr, jo. A takhle. Tak mějte se krásně a zatím ahoj.